červená karkulka a hodný vlk. Vítám vás, dětičky, u mojí pohádky. Možná, že se vám bude zdát, že ji znáte, ale dobře poslouchejte. Tuhle pohádku si vymyslela malá holčička Lucinka, kdysi dávno, dnes je z ní velká slečna. A po ní je poslouchali i další děti. Tak ji řeknu i vám. Se svojí maminkou žila v chaloupce u lesa malá holčička. Od babičky dostala malý červený čepeček, kterému se říkalo karkulka, a tak si ho oblíbila, že jej stále měla na hlavě. Ona si ho opravdu sundávala jen na noc a do vany. Tak jí podle toho čepečku karkulky všichni říkali červená karkulka. Karkulko, karkulko, vstávej, sluníčko je už nad lesem, a ptáčci si prospěvují a volají tě, aby si zhrála s nimi. Mám dnes pro tebe velký úkol, vyhání ráno maminka malou dcerušku z její postýlky. Ach, ptáčci mě, mamí, vůbec nehledají. Takhle prospěvují sluníčku, ne mě. A jaký úkol? Ptá se karkulka zvědavě a říká si, no jen, aby to nebylo uklízení hraček, včera jsem je zapomněla uklidit, a rozhlíží se po svém pokojíčku. Ne, ne, ty můj nepořádníčku, hračky si uklidíš, až se vrátíš. Babička je trochu nemocná a tak bych chtěla, aby si jí donesla koláče a šípkový čaj. Babička se na tebe moc těší, určitě si spolu budete hrát. Sláva za babičkou, radostně volá karkulka, noční košilka už letí na postýlku a karkulka se obléká tak rychle, jako vy děti, když se na něco moc těšíte. Maminka se usmívá a jde chystat košík pro babičku. A ne, abys šla, karkulko, lesem, to sama nesmíš, i když je to tak k babičce blíž, volá maminka za holčičkou, která už pospíchá cestičkou k babičce s košíkem dobrot. Ještě pokýve hlavou a že se maminka nemusí bát, to přece ví, a že půjde po cestičce a slibovala a slibovala, ale... Jen sešla mamce z očí, namířila si to přímo do lesa. To se děti nesmí, karkulka to ví, ale v hlavičce jí rozkvetla neposlušnost. Hned u druhého, možná třetího křoví najednou, v křoví to zachrastí, karkulka se lekne, pak to trošičku zavrčí, karkulka se lekne víc, vykoukne čumák s velkýma zubiskama, karkulka se lekne ještě víc a celá se třese. A už ze křoví za velkého praskotu leze velký vlk a to už se karkulka děti moc bojí, až jí srdíčko rychle ťuká. Je, že jsem raději neposlechla maminku, říká si pro sebe. Co tady sama hledáš, holčičko? A jak se jmenuješ? Ptá se ten vlk. Já jsem karkulka a nesu babičce dobroty. Chudince naší malé se klepe hlásek. Ale jak to, že jsi v lese sama, karkulko? No, já jsem asi trochu neposlechla maminku a místo po pěšince jsem zabloudila do lesa. Malinko si vymýšlí karkulka. Zabloudila? Já si spíš myslím, že si maminku neposlechla, že? Máš ale štěstí. Já jsem totiž hodný vlk a nijak ti neublížím.
a raději tě k babičce doprovodím. Mohlo by se ti samotné něco zlého přehodit. Já dokonce i vím, kde ta tvoje hodná babička bydlí. Ona mi totiž někdy za plotem nechá malou dobrůdku. Usmívá se vlk, mlsně se olizuje a žadoní, že mi ukážeš, co jí neseš v košíčku. Slyšíte, děti, tu ránu? To Karkulce spadl kámen ze srdce. Už se vůbec nebojí, pusinka se jí rozjela a ukazuje, co maminka babičce posílá. A už oba jdou lesem k babičce. Karkulka vlkovi vypravuje o svých kamarádkách, jak si spolu hrají s panenkami, na prodávání, na školu, prostě všechny možné hry, které vy děti znáte lépe než já. A vlk zase Karkulce ukazuje, kde rostou nejsladší jahůdky, kde jsou největší borůvky a hřípky. A těch zvířátek, co potkali, srnečku Lolinku, zajíčka Ušáčka, veverku Hopsalku, ptáčka Zpěváčka, ježečka Bodlinku. A všichni se s vlkem hezky zdraví a ptají se, kam jde a co je to s ním za holčičku. Hodný vlk jim vše zodpoví a zvířátka se k ním přidávají a vyprovázejí je na jejich cestě. Moc se jim Karkulka líbí, předvádějí se před ní a ona se celou cestu směje a dovádí s nimi. Nejvíc rozčáren dělá Hopsalka a Ušáček. Cesta jim tak v samém smíchu rychle utekla. Karkulko, ahoj, a zas brzy přijď za námi, budeme si hrát, loučí se s ní zvířátka. Vlku, ty jsi tak hodný, pojď se mnou, musím tě babičce ukázat, říká Karkulka a bere vlka za tlapku. Karkulka mává na zvířátka své nové kamarády a už volá do okýnka na babičku. Babi, babičko, to jsem já, Karkulka. Nesu ti od maminky dobroty a podívej, kdo mne vyprovodil. A nelekni se. Babička vyhlédne z okýnka, vítá radostně Karkulku a malinko se strachem kouká na vlka, který se snaží tvářit co nejmileji. Opravdu se neboj, to je můj kamarád vlk, on mě k tobě doprovodil, protože jsem tak trošku zabloudila z cestičky do lesa. Ošívá se a i trochu stydí, ví totiž, že babička uhodne, jak to bylo. Tak to ti vlku moc děkuji, říká babička a zve oba dál do chaloupky. Sednou si všichni ke stolu a pustí se do těch dobrých koláčků od maminky a to je, děti, něco pro vlka. Olizuje se až za ušima a při tom pochutnávání si hezky povídají. Karkulka babičce o tom, co dělá a jak se má maminka, vlk babičce radí, kam jít v lese na houby a babička jim zase řekne pěknou pohádku. Čas jim rychle utekl a babička říká, Karkulko, už je čas jít domů, maminka by o tebe měla starost a tebe, hodný vlku, chci poprosit, aby si ji doprovodil domů. Zamávají babičce a hezky po cestičce jdou k chaloupce, ve které Karkulka bydlí. Děkuji ti, vlku, říká Karkulka u maminčiny chaloupky, že jsi mne lesem doprovodil a seznámil s tolika novými kamarády. Pozdravuji je ode mne a zítra přijď sem. Budeme si spolu hrát a maminka určitě něco dobrého uvaří i pro tebe. Doma pak mamince všechno popravdě vyprávěla. Už neříká, že do lesa zabloudila, ale slibuje,
že už opravdu sama do lesa nikdy nepůjde. Co kdyby tam děti potkala vlka, ale zlého? To už je ale jiná pohádka.